Ahoj, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na vašem oblíbeném kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Tajemné fakty o starověkých kultech. Řekněte slovo kult a možná si představíte lidi zalezlé někde v nějakém komplexu přesvědčené, že se blíží konec světa. Ale v dávných dobách byly kulty brány vážněji a často se týkaly celé populace. Tento seznam se zabývá dříve neviděnými objevy, které přidaly ještě více tajemství nebo dokonce i krve k tomu, co již víme. V dnešním dílu vám ukážu 5 kultů, například kult pohřbený s faraonem nebo kult lebek. Zde je tedy několik tajemných podrobností o starověkých kultech, které jste pravděpodobně nevěděli. Vzácný pravý křížový svitek. Kult kříže popisuje rituály a přesvědčení obklopující pravý kříž, tedy ten kříž, na kterém zemřel Ježíš. V roce 2021 byl objeven extrémně vzácný artefakt. Bohužel to nebyla tříska z pravého kříže, ale byl to pergamen úzce spojený s touto kapitolou křesťanství. Vědci věděli, že existuje záhadný 500 let starý svitek. Stále však mizel v rukou soukromých sběratelů, což znamenalo, že nemohl být nikdy zkoumán. Když byl konečně svitek nedávno znovu objeven, artefakt odhalil hromadu nádherných ilustrací, které poskytly více světla do kultu kříže. Výzkumníky ale ohromily ještě dvě věci. Za prvé, takové modlitební válečky, které věřící neustále roztahovali, dotýkali se a líbali se jich. Do dnešních dnů se bohužel dochovaly jen zřídka a to, že jeden z nich zůstal neporušený 500 let, je samo o sobě pozoruhodné. Další věcí je hluboké spojení s tradicí pravého kříže. Modlitební svitek byl pravděpodobně vytvořen v Bromholském převorství v Norfolku. Toto místo, kde si přitahovalo poutníky, protože vlastní kříž převorství údajně obsahoval fragment pravého kříže. Kříž nazývaný Tyč z Bromholmu jaksi nějak zmizel, ale ve svitku se objevuje jako malba ukřižování. Kult pohřben se svým faraonem. V roce 2021 archeologové kopali na staroegyptském pohřebišti Sakára. Tehdy našli kamenný chrám, který měl 3 sklady seřazené na jedné straně. Tyto skladovací prostory z nepálených cihel a blízké šachty obsahovaly předměty, které poskytovaly pohled na kult, který uctíval královský pár. Chrám byl pohřební budovou postavenou na počest královny Nearit. Budova stála vedle pyramidy jejího manžela, faraona Tetyho, který vládl Egyptu zhruba mezi lety 2323 až 2291 před naším letopočtem. Šachty byly umístěné také blízko pyramidy a obsahovaly těla těch, kteří patřili ke kultu. Zdálo by se, že si přáli zůstat blízko faraona i po smrti. Vypadá to, že tento kult skvétal více než 1000 let. Některé předměty nalezené uvnitř pohřebních šachet poskytovaly vodítka o tom, na čem jim záleželo. Neuvěřitelný papyrus o délce 4 metry obsahoval kapitolu z knihy mrtvých, kde byl návod, jak se pohybovat v podsvětí. Další předměty také ukázaly, že lidé pojmenovali své děti po členech královské rodiny a že pro ně byli důležití bohové Osiris a Anubis. Náboženství starší než Inkové. Stále se snažíme dát dohromady vše o Incích, složité společnosti, která kdysi vládla před kolumbovské Americe od Kolumbie až po Chile. Dávno před Inky však existovala ještě tajemnější a propracovanější společnost. Touto říší je stát Tiwanaku a je o nich známo jen velmi málo informací. V roce 2013 výzkumníci prozkoumali útes Choa v bolívijském jezeře Titicaca. Útes leží poblíž ostrova Slunce, poutního místa Inků, kteří ostrov zdobili obětinami a slavnostními budovami. Nicméně, když byly poblíž útesu nalezeny artefakty starší než Inkové, obnovil se velký kus kultury Tiwanaku. Stručně řečeno, praktikovali tajemné náboženství, které předcházelo Inky minimálně o 500 let. Kromě toho, že lidé Tiwanaku byli u jezera také mnohem dřív než Inkové a své obyty také vhazovali do jezera. Toto vodítko pochází z kotev nalezených poblíž předmětů. Mezi obětinami patřily kadidelnice ve tvaru pumy, zlaté ozdoby, mušle a kameny a pozůstatky mladých lam. To vše nasvědčovalo tomu, že Tiwanaku prováděli pokročilé rituály z lodí a že puma a bůh Viracocha
nacházející se na zlatých medailonech, byly také pro ně velmi důležitými náboženskými symboly. Ramzes II. Měl beraní kult. Nedávno odhalili vykopávky ve staroegyptském městě Abydos děsivý pohled. Kdysi dávno bylo při jednom rituálu obětováno 1200 beranů a jejich hlavy zde zůstaly na počest faraona Ramzese Velikého. Při tomto obřadu musela krev téct doslova jako malá řeka. Hlavy beranů byly objeveny ve skladišti a netřeba dodávat, že jde o velmi neobvyklý nález. Některé lebky byly dokonce zabaleny do látky a jedno zvíře mělo na krku ještě zvoneček. Jeden z badatelů prostě nemohl odolat a do předmětu strčil a ten překvapivě zazvonil, přestože byl 2000 let potichu. Vzácný artefakt mohl být vytvořen speciálně pro rituál, protože byl ozdoben symboly představujícími bohy. Ale na konci dne objev ukazuje na berana nebo kult berana, který se soustředil kolem Ramzese II. Takový, který potenciálně uctíval populárního krále 1000 let poté, co zemřel. Ramzes II. Nastoupil na trůn v roce 1279 před naším letopočtem a udržel si moc téměř 70 let. Byl známý tolika skvělými věcmi, že se 9 dalších faraonů rozhodlo říkat si také Ramzes. Tajemný kult lebek. Göbekli Tepe, o kterém jsem vám dělal již video, je známé starověké místo v Turecku. Stavitelé toto místo vybudovali zhruba před 11 až 14 tisíci lety. Byli známí výrobou složitých řezbářských prací, vysokých sloupů a velkých kamenných prstenců. Zanechali za sebou ale i pár záhad. Nejsou tam žádné hroby, ani důkazy o tom, že zde byli lidé, přestože toto místo vypadá jako malé město. To neznamená, že nebyly nalezeny lidské ostatky. Totiž ne v takovém stavu, v jakém byste si představovali. V průběhu let se na povrch dostalo 691 úlomků lidských kostí. Nicméně 7 kusů z lebek od 3 dospělých odborníky nechalo doslova v rozpacích. Nejprve byly nalezeny v zásypové směsi uvnitř kamenné konstrukce. Nikdo si nedokáže vysvětlit, proč tam lebeční kosti skončily. Záměrné rytiny a stopy povrtání na fragmentech lebek také ukazovaly na kult lebek v Göbekli Tepe, ale tyto značky neposkytovaly žádné vodítko o účelu takového kultu. Ale tady je ta nejpodivnější věc. Lidé z Göbekli Tepe vytvořili úžasné stavby a umění. Ve srovnání s tím byly lebky hrubě vyřezávané. Možná, že hluboké drážky umožnily přidat dekorace, nebo byly lebky úmyslně znetvořeny, aby potrestali mrtvé jedince. Ale proč? Obávám se, že se to již nikdy nedozvíme. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, že vás příliš nešokovalo, ale hlavně, že vás obohatilo a že jste zase o něco chytřejší. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a sdílejte to se svými přáteli. Případně napište, co si o těchto kultech myslíte, nebo napište svůj názor, jaký kult bych ještě měl vyjmenovat. Kdo nemáte odběr na tento kanál, určitě tak učiňte a klikněte na ikonu zvonečku, která je poblíž, abyste byli vždycky upozorněni, když vyjde nové video, což se děje dvakrát týdně. Do příštího dílu se zatím mějte moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.